Zdarec, maze z lidí, já vás zdravím tady Damak a vítám vás u našeho 20. dílu ze hry Minecraft z naší Adventure City mapy Painter. A po trošku delší době budeme pokračovat. A dneska se zase vydáme do další lokace, která obsahuje dvě vlny, pokud si správně pamatuju. No a v minulém dílu jsme teda přinesli vlnu. A dneska nás čeká další výprava. To jsem nechtěl, já jsem chtěl šípy, tak. 28 levelů, jo? Aha. Tak smrknem. Tak akorát 28. Rozumím, 32. Nic. A flame a to. Taky nic. A bylo tam 34. Já tam vidím 34. OK, takže aspoň vylepšíme ten jeden. A co ty? 36. Too expensive. Oh yeah, dobrá. Takže tohle můžeme teda nechat, pojď, doma. No a budeme mít trošku víc luxusnější. Jakože luxusnější. Tak, co si vezmeme s sebou? Sharpness. Fire aspect, to jsou sami zlatý, to se mi nelíbí. Looting, fire aspect, sharpness. Sharpness, knockback, no dobré, to asi nechám být. Vezmeme si nějakou obyč helmu. Nějaký kaloty, třeba tyhle, to je úplně jedno. A nějaký boty, tak. Tak, jídla máme zjevně málo, jak vidím. Tohle necháme opíct. Osm a osm, tak. Tak, dám si tady takhle. Bramburky. Kachna ne. Cooked chicken. No, asi takhle to vezmu. Dobrá. Bloky. Asi mě by už vypotřeboval, že? Dobře, vezmeme briky. Kyblíček, je tu kyblíček? Jo, mám tady kyblíček. Vezmeme nově i kyblíček. Mám tady nějaké ty. Jo, 64 jich tu mám, tak to je dobrý. Vezmeme půl staku. A kde mám léčivé věci? Tady, jo. Tři si vezmem. Regeneration. Instant heal. Speed. A to stačí asi. Tak, masíčko máme. A myslím, že máme všecko. Pardon. A můžeme se tady vydat na další dobrodružství a zároveň poslední lokaci, která tady v téhle intersekci galerie. A to tady Pinnacle Cavern. Světle šedá a šedá. Už ty bloky nezní moc pěkně. Place Titani, velmi zavřené. Victory válka, energie. Remaining Titani. Kdyby to bylo česky, tak
Je to lehčí. No a tady se asi nemám s ničím asi moc trápit. V tomhle tom úvodu krátkém, ale asi bych měl přijít rovnou sem. Ano. Předpokládal jsem to správně. Ježiš, ale kravky tu jsou, to je pěkný. No, ale stejně si myslím, že to bude velice nebezpečný. Creepříka už tam vidím. Zombie už vidím. Počkej, co mám na tom loku vlastně? Já jsem se ani nepodíval, co na tom... Hele, truhla. Tak ne. Power punch and breaking. Takže ti můžu odpálit. Můžu ho odpálit. To je super, to opravdu. Tak, na zvířata zlej nebudu, zvířata tu klidně nechám, ty mi nic neudělají. Já tam vidím, já tam něco vidím. Čeho by se nikdo jiný nevšiml. To, co si myslím, nebo to není to, co si myslím. Nazdar. Chlapci, necháme to na zítra. Chlapci. Ježiš, netancuj tady a pojď nahoru, anebo zhebni rovnou. Viděl jsem tam. Odbouchni to, jo. A další tak. Tohle by byl asi problém. Dobrý. Au. Creeper se spawnul. Chlapci! Do! Pytle. Doha. Neotravuj. Tady to je jenom tak na krajičku. Hoši, vy se tady jenom tak na kraj... Jíčku! On to nerozbije. Ten creeper ani není schopen rozmlatit vlastní spawner. Dobrý, ale padám po cudrači. Tady je to very, very hard. Jo, on je tu žebřík, aha, rozumím. Ne. No, tak teď jsem si nepomohl. Teď jsem si fakt zrovna dvakrát nepomohl. To prčic. Au, hořím. Hořím má panenko, hořím domů. Nyní. Já to asi nepřežiju. Výborně. Hebni. Zbůznič ten spawner. Děkuji převelice. Dobrý. Nebude problém tě zničit. Ty jsi tam. Výborně. Dobrý. V pohodě, to trošku zvládám. Ne. Ne, chlapečku. Ty půjdeš hezky do dolů. Tak jo. Super. Úplně super. A další smrt na kontě k tomu. Nic lepšího si ani neumí tě představit. B1. No stejně jsem měl dvě srdíčka, takže by mi to asi bylo opravdu velmi, velmi na houby. Skočíme si třeba na houby, není v tom problém. Jedinou, kdy jsem spadl, by mě zajímalo. Myslím, že... Jo, už to vidím. Budu se dostat k té vodě. Jo.
Ježíši Maria, chci se slanit a nemůžu ani. Mám 5 minut na to. Jestli mi to respawne. Běž. Čím se to... Jo, tady. Nezdržovat se a jít. Potom se vrátím nahoru po žebříku. Nevotravuj. On mě ještě trefí, to si děláte ze mě srandu. Bio one. Biologické zbraně. Bam. Jo, ty jsi ovečka, to je v pohodě. Ovečka je v pohodě. Nikdo tady není, a tu věž. V té věži bude nebezpečno. To už teď cítím. Seberu si rychle věci a padám. No hlavně, že tady nikdo není. To je důležité, aby mi jako... Třeba Creeper by mi to okamžitě odbouchl. Což není tak... Ježišmarja, už to tam slyším. No já bych se tady radši asi moc nezdržoval, si myslím. Myslím, že mám všechno. Jo, výborně, aspoň že to zabil. Já letím nahoru, pokud mě něco nesestřelí ještě. K tomu všemu. Zase bych se rád najet. Já ještě nejsem připravený jít dolů. Až budu připravený jít dolů, tak prostě dolů půjdu. Mluvit prostě nebudu, to není můj styl. Mluvit prostě. Občas řeknu sprosté slovo, ale omluvím se za něj. Ale normálně sprosté nejsem. Ahoj, kravičko. Ježišmarja, ani klid tu není na to. No, hlavně, že mě nevidí. Tak. Světlo. Jídlo, bloky a uzdravování. Možná by se udělal nebrat blbosti. Gastýr je v pohodě. Světlo. Voda, regenerace. Krumpáč, meč, lopata, sikra. Jo, tak. Jo. Počkej. Jdeme to šípama radši. No prostě jenom ať neberu blbosti. Tak, já to tady... Běž dolů. Neotravuj ovečku a běž dolů. Hajzle jeden. Tak, tu svítíme. Je tady trošku světýlka. Výborně. Chtěl bych tady trošku větší světlo. Pojď dolů, pojď, já tě shodím, já tě tady nechci. Já jsem ti říkal, dělat bys mi tu neplechu, pádej. Truhlička tam je, tam vidím truhličku. Truhlička bude něco znamenat určitě. Pojď, já ti se střelím. Hop, výborně. No. Jasně, on se dolů slaní. Tebe ne, kamaráde. Ty nejsi to, co jsem si vybral. Takže okamžitě zhebni. On se tu nespawnul náhodou. Spawnul. Ne! Dobrý. Pohodě. Ten creeper se mi tady nelíbí. A chlapce se mi tady taky ne. Ježiš, tak kdy to mají ten spawner, blbečci? Zhebni.
A mám Blaze Rod. No, aspoň si ho budu moc vzít. Tak. Řekněte mi, kde jsi to tady spawnula. Vidím, to vidím, to vidím. Mně nebude dělat problém si s váma poradit. Jo, mám, rychle. Down. Tak, spawner je down. Power 1, dokonce jsem dostal. Se zase když tak spojí později. Ten creeper tady má taky spawner, nebo to bylo jenom tak... No, nebudu kopírat vás radši. Tam vidím nějakou budku. Tam vzadu. Co to vidíme? Pavouci nejsou tak nebezpeční. Horší je to s těma creeperama. Odbouchnou, vy spadnete, nebo vás odbouchnou a vy odletíte a spadnete. Je víc verzí tohohle z toho. Co proti mi zní? Asi ne. Dobrý, v pohodě. Din. Tak, zombie se blíží. No, já to jdem tak nějak preventivně osvítím, to ani nemusí být ostře. Tady je to hodně moc široký. No to ne! Pánové! Kam běžím. Žiž. Jo, spal se, ano. Tím rychleji zemřeš. Nic moc meč teda. Ne. Au. Kurňa. Zkusit to vzal zase. Dobrý, ten je asi down. No, můžeš už zničit. To je dobrý. Musím rychle zaskočit a zničit. Dobrý. Já tam slyším telefon dole. Já budu za chvilku zpátky. Jsem zpátky. Telefonát. Odkud zase? Slyším mazej už dolů do... Pitomci. No, pojď, prosím tě. Au. Mohli byste se postřídat? Jo, ano, výborně. Au. O, ne, tam ta baba ne. Nech. Babu musím odpálit. Pojď! Aha. Dobrá to... No. Ne. Pojď ty babi snad. Babu musím odpálit. Dobrý. Sklidně nech. Slowness mi nevadí. Mě si pomalu ubírají torčky. Be one. Doufám, že už mi nikdo nezavolá. Nebo spíš na druhý telefon. No, tak asi půjdem do budky a ještě si předtím vybereme truhličku.
Uvidíme, co mě, něco pěkného, pojď. Pánové! Mě otravujte, kde chci vybrat druhou. Tak. Au, jsem spát. Tak. Aha. Aha. No, to tím sebou tát nepotřebuju. Bloku mám hodně, ještě jsem je ani nepoužil, takže. Jsem si měl vzít asi dřevo. Dřevo možná, že? Jen tak ty napadá. Tam už něco hoří. Mini papuci. Au. To bylo všecko? Tam nahoře je něco. Mám dobrou trefu, co? Ne, já jsem si zrušil vodu. Dobrý. No, předpokládám, že tady to zase bude na více části. Když vidím, jak je to tady zase obrovský, tak... No, tak jsem tady. No, si vyberu potom, to nepotřebuji tahat teď sebou. No, za zhruba 5 minut jsme na 30 minutách. Naštěstí můžu obětovat tu minutu dvě navíc, protože to střihnu. Teď vás o nic moc jakože ani nepřipravím. Vás je tu moc, chlapci. Odkud jste se vy všichni vybrali? Jde za vás ničím ročně. Tak, výborně. Bion, bion, bion. Mohl najíst. Dobrý. Dobrý, jaký dobrý už. A jí pryč. Skoč si dolů.
To není moc dobrá situace. V pohodě. Mně dochází torčky. Pomalu, ale jistě. Farma. Prasata. Ostrov. Truhla. Poschody. Schody. Poschodí. Schody. To něco je. Vidím tam... Ještě osvětě to tady potřebuju. Červená torčka. Slepice. Pavouk. Najít. Ne. Smrt. Dopr... Měl jsem si vzít meč. Kdyby to nebylo od věci. Si vzít meč. Ne. Ne. Dopr. No super. Či tady se samo budu prát, ne? Bože. Ne, neříkám, že ti creepři jdou taky nahoru. Ti creepři nemají co nahoře dělat. Přeju krumpáč. No, teoreticky ty... Pánové. Jděte do už. Tak. Tak. Blbosti pryč, nechci tu blbosti. Aha, no jasně, bylo mi jenom tohle z toho všeho. Nemá druhý luk. Co luk zpátky nahoru. Ty vole, já to ani nestihnu si vzít ty věci svoje.
právě. Prdele už s tebou. Jich tu moc! Co to mám stíhat? Chci zpátky svý věci. Kde jsou ty věci? Neříkejte mi, že dole. Do! Bože! Ach, bože. Creepy. Super. Já začínám být pomalu alergický na to. 33 minut. Tak to udělám další. Ne. Pro boha, já tady umřu. Já už ani ty věci nestihnu. Do... Luk mi aspoň mohli nechat. Do haje už. Hold, ten díl bude mít 40 minut. Super. To je fakt super tohle. Ach bože, já nestíhám pomalu. Nebo nestíhám, nezvládám. Se vrátit zpátky. Já to tam chci naposledy zkontrolovat a dojít už tam konečně. Co bych zničit ty spalny, co tam jsou. Potřebuji to tam dokončit a zkusit si najít ještě ten luk. No, hod jsem zabal slepici, no, co já s tím mám dělat. Jo, už vidím. Ne. Proč je dnes tím? Ty vole, on na mě dostřelí s tím z té dálky, jo? No to prčizu už. A jak mě pořád můžete vidět? Kde je ta druhá láhev? Tady. 2 minuty, dobrý. Musím něco doklepnout tady.
Kde je tu ten spawner? Musím se zbavit tady. Počít, kde je? Je tu přece byl. Nebo je? A předpokládám, že o svůj logu jsem teda přišel. No, spawnul se přede mnou a stejně jsem schopen najít. To je. Pokakaně už. No, takže o svůj logu jsem teda přišel, bohužel. Ne, bohu dík. Nejde tam dole. Dobré, na to už kašlu. S nimi budu jich mít ještě milion. Kde ty ses tu zase vzal? Na torčka, co to jako signalizuje. Je tady něco? Schody tu jsou. To je super. To jsou. Jak to, že zase mám tyhle ty kraviny, když jsem... jsem to místo už zaplňoval. Tady druhá. Luk, luk, prosím, luk. Oh! Elder Wand. Sharpness cannot make fire aspect. Wow. Hezky. Hezky. Dobrá. Víte co, tady už já se sám rozloučím, protože... si myslím, že už by to bohatě stačilo. Dobře, takže já se vám učím, pokud se vám ten další díl líbil, rozhodně dejte like, budeme se rádi vy jako rozhodně. Ten díl byl zase kulatý, protože to už měl protože tohle to už je 20. díl, takže byl zase kulatý. Sdílejte, lajkujte, komentujte, odebírejte, hlavně ani to pomůže. To zase bylo dneska vysilující. Ale zase mohl ten nejhorší look, no, bohužel. Nic, dobré. Dobré, takže já se loučím a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!